mikrofon, takže takhle, jo. Takže všichni na mě, pojď, všichni se dívají na mě, jo. Tak, já se podívám. OK. Tak ještě jednou na mě všichni. A teď řeknu streetball a vy všichni BOOM! Super, tak ještě pro kameru, jo. Do kamery, do kamery. Vážení sportovci, milí hosté, budu opravdu stručná. Věřte, že nepřeháním, když řeknu, že mi je ctí být součástí zahájení tohoto turnaje a mít zároveň nad ním záštitu. Já se budu asi opakovat, když řeknu, že takových lidí, jako je Marek, je opravdu málo a já si jich nesmírně vážím. Protože jsou to lidé, kteří něco dokážou, a nepřijdou s nataženou rukou a žádostí o finanční podporu, ale naopak přijdou s tím, že vás seznámí s programem a se vším, co je zajištěno. Takže Marku, moje velké poděkování za 25. ročník tohoto turnaje. Přeji, ať se vše vydaří, ať je zaslouženou odměnou spokojenost hráčů i všech návštěvníků a vám, vážení přátelé, krásný den. Děkuji moc. A teď předám slovo panu hejtmanovi Martinu Netolickému. Dobrý den. Dovolte mi, aby já vás po čase pozdravil. Je vidět, že včera byl večírek asi poměrně náročný a má by to trošku poznat. Tak doufám, že ten dnešní bude úplně stejný. Každopádně já k tomu přidám trošku pragmatickou stránku. My jsme s Markem 1. května tady obcházeli jednotlivá hřiště, protože v letošním roce byla převedena na Pardubický kraj a dohodli jsme se, že je potřeba trošku výraznější upgrade. Takže Máro, jsi jeden z těch hlavních, s kterým ten projekt konzultujeme. Vidíte, že prostředí je to ideální, bohužel už ten stav té infrastruktury je poněkud užitý a možná to vidíme i v těch jističích, které úplně asi tu zátěž nevydrží. Takže doufám, že dneska se to všechno zvládne. Doufejme, že v těch dalších letech už budeme v pravém prostředí. Přeju vám příjemný pobyt v Pardubickém kraji a samozřejmě v České Třebové. Díky moc. Já bych ještě předal slovo našim patronům. Renče přezimové, Renčo, řekni pár slov na úvod předkudliv. Včera. Ne, já všem přeju hodně, že nikdo nezraní, všichni si to užijte, ale to je nejlepší. Díky. Já úplně prostě něco řekla, když já všichni si to užijte, ale to je nejlepší. A to ty se rozme. Co asi řekl já. Takže to mě úplně to stejný. To je nejlepší. A těch hrabami. Jako já děkuju patronům, byli včera hovorili úplně stejně. Oslavíme loňské vítěze, to znamená, abych poprosil, aby se sem dostavili zástupci vítězného týmu. Už je ono pas, je to Vojta Šindelách, Jarokratr, Srna a Jodolejší. Tady máš štítek, ale přijde, jak prosím tě potkal. Je to tam, Jušel opas, který to pak jednou kýdl nevyhrá.
Součástí letošního ročníku byl také turnaj mládeže do 14 let. Přihlásilo se 5 týmů, nejen z blízkého okolí. Jako nejlepší tým byli oceněni Litomyšláci. Areál gymnázia je z poloviny 90. let, nějakých 94-95, a po těch 25 letech, více jak 25 letech, je potřeba udělat zásadní modernizaci, protože je dožilý jak povrch, tak celá infrastruktura. Pardubický kraj převzal od města Česká Třebová tento areál v letošním roce, počátkem roku, s tím, že i hned poté jsme provedli přímo na místě i s organizátorem akce Streetball HUS také prohlídku a dohodli jsme se na určité renovaci, protože je opravdu potřeba nejenom obměna povrchů, ale je potřeba také doplnit nejrůznějšími prvky celý areál. Ukazuje se, že tento areál je velmi dobře využitelný, může být využitelný multifunkčně, čili budeme se snažit připravit i vybavení pro případnou organizaci společenských akcí nebo kulturních akcí, i vzhledem k tomu, že ten terén v okolí gymnázia mezi budovami základní školy a gymnáziem samotným je uzavřený, tak i pro takovéto věci může sloužit. V areálu gymnázia byla instalovaná zajímavá výstava, vytvořená jako procházka 25-letou historií turnaje. Mezi návštěvníky i sportovci vzbudila pozornost. Tradičně je na turnaji také doprovodný program. Letos byl opravdu zajímavý a bohatý, určen pro malé i větší děti.
a některé disciplíny byly určeny i pro dospělé. Zaujaly cvičící stroje, nejen děti objevily kouzlo švihadel. Tradičně byl skákací hrad se skluzavkou, horolezecká stěna, trénink kulturistů, judistické tatami a ukázka sportovních trenažerů. Číslo 6, BK B4N Brno proti Amigos. Takže tohle to jsou osmifinálové dvojice. Na pětce to bude někdo z Marcos Josefov a na čtyřce česká firma předváděla trenažer pro basketbal, který s úspěchem dodává do zahraničí, například na americké univerzity. A připravuje nabídku také pro český trh, zejména pro české sportovní školy a také sportovní kluby. O vlastnosti a možnosti trenažéru projevil zájem i hejtman Martin Netolický a současně vyzkoušel i jeho funkčnost. Poté snad stovky dětí i dospělých. Cena trenažéru není nízká, 150 tisíc korun. Na turnaj se i letos přihlásilo 36 týmů mužů a 12 týmů žen. Zápasy se střídaly s dalšími tradičními vyhlášenými soutěžemi a exhibicemi. Významné je i setkávání sportovců mimo soutěžní sezónu a utužení vzájemných přátelství. K tomu slouží i další tradiční součástí turnaje, jako například afterparty. Pozoruhodný zájem o turnaj byl také u českotřebovské veřejnosti. Vypadá to, že tady kdo se dává na to, co se chtěla. A to je na straně, protože když jsme
číslo 3 nastoupí Narcos Josefov proti...2022 se stal tým San Diego pod vedením naší patronky, která zakončila finálový zápas excelentní trojkou o desku. Street Ball Cup Hus 2022. Ještě gratulace od Lukáše Mašiny a předání vítězného poháru. Myslím, že včera užili tento okamžik nastupních vítězů. Gratulujeme těm nejlepším. Ještě na kameru jednou, jo? Pojď. Tak
přirvej na teď! Letošní ročníku nebude to žádné překvapení, protože všichni, kdo jste tady, jste to finále viděli. A vítězem se stává tým Avocado. Prosím, potlesk pro dnešního vítěze. Samozřejmě je tady zbytnou hymnu, která obvykle provází korunování všech vítězů na podobných akcích. Gratulace soutěžím. Já jsem přikázal. Poháru, který není připravený, který si mohou tím zanechat. A je to tady první místo, tým Avocado. Vítěz má na ještě putovní pohár, prosím o potlesk, toto už je v podstatě vrchol dnešní sportovní části. Ale samozřejmě ještě pokračuje ještě čas společenská. No, to je dobrý dobu. A toto je taky způsob, jak se zbavit otravných fotografů. A je to! Gratulujeme týmu Avocado, umístěnému vítězství. Nebylo to jednoduché. Když jste bylo mokré, tak se vám to všem pouštili, abyste věděli, na čem oni museli hrát, na čem museli vyhrát. Ještě poprosím všechny finalisty, vemte se na finální fotku dohromady. Tak, bonus, zastavte se tak, abyste byli na fotce taky. A toto jsou ty nejlepší z letošního ročníku Streetball 2020.